Dobrý den, přátelé. Výhoda života v tropech je to, že si exotické rostliny nebo koření můžete na zahradě pěstovat a potom samozřejmě natrhat. Tak se pojďte podívat, co nám tady roste. Tady ta první rostlina, kterou tady máme, která připomíná rákos a ve skutečnosti je to v podstatě druh rákosu, je citronová tráva. My ji v kuchyni používáme hlavně na dochucení různých kary, ale i salátů. Tady ten vršek se většinou používá v kosmetice a v kuchyni používáme tady ty srdíčka. Zkusíme i jednu sklidit. Voní nádherně. Není tak tvrdá, jako jsem zvyklý z Evropy, protože je čerstvá, ona potom samozřejmě ještě zaschne. Tady to může jít třeba do čajové směsi anebo do nějaké kosmetiky. A tady ten zbytek potom používáme v kuchyni. Když ji trochu pomačkám, zintenzivním ještě to aroma. A pracujeme s ní tak, že ji vlastně pomačkanou nebo podrcenou hodíme do kary a potom před servírováním zase vyndáme. Uvnitř je měkčí a můžeme ji třeba i posekat. Někdy se také používá jako špíz, třeba na grilování krevet anebo nějakých ryb. A podívejme se, co nám zahrada nabízí dalšího. No tak se zázvorem, my všichni, myslím, dneska už vaříme opravdu velice často. Známe samozřejmě i písničku Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru. Známe ho v sušené podobě, marinovan, hlavně na suši nebo sashimi a samozřejmě ho používáme i čerstvý. No a teďko se podíváme, jak se ten zázvor sklízí, protože to není něco, co bychom dělali každý den. Podívejte, vypadá to trošku jako brázda, když se pěstuje chřest a tady to je mladý zázvor, já ho nechci nějak poškodit, dostal jsem možnost si utrhnout právě tady ten. Vidíte tady ty mladé odenky. Zázvor je samozřejmě naprosto zásadní rostlina pro asijskou kuchyni, ale vlastně i pro naší. Protože já když peču naší kachnu běžnou třeba na Vánoce, tak do ní dávám kousek zázvoru, abych ji hezky provonil. Jinak samozřejmě zázvor přijde do kary, můžeme z něj ale uvařit i skvělý čaj, když jsme nachlazení, nakrájíme na kousky, povaříme, dáme s trochou medu nebo citrónu a máme krásný čaj, který zahání bolest v krku. Tak se jdeme podívat, co tady máme ještě dalšího. A to je kurkuma. Podívejte se na to, takové velké listy. Já jsem si myslel, že to bude hodně podobné zázvoru a vlastně úplně není. Tak, co nás tady čeká? Kurkuma. To je taková zázračná rostlina. Podívejte se, už mi to tady padá. My nejčastěji známe sušenou, říká se někdy také indický šafrán a je nedílnou součástí takového toho klasického curry koření. Čerstvá kurkuma má velice intenzivní vůni, lehce citronovou. No a používáme ji hlavně do základů na curry, ale samozřejmě s kurkumou si můžete připravit i čaj, nebo se s kurkumy připravuje cappuccino. Já jsem velice rád, že jsme se tady na ty tři rostliny mohli podívat. Máme tady tedy krásný čerstvý zázvor, kurkumu, která je velice léčivá, a dokonce i citronovou trávu. Ale to není všechno, jdeme se ještě podívat, co nám zdejší flora nabízí. Další fantastická rostlina, kterou skrývá tady ta zahrada, tak jsou listy curry, neboli curry leaves, jak tady všichni říkají. A prosím vás, nemá to nic společného s tím curry kořením, je to něco úplně jiného, i když ten název tomu trošku vybízí, abychom to zaměňovali. Tady ty listy curry se používají do základu na curry a vaříme s nimi tak, že se úplně na začátku do pánve hodí do oleje, krátce se opraží a potom se přidávají ostatní přísady, nebo třeba maso, ryba a koření. V podstatě by se dalo říct, že tady ty curry listy jsou něco podobného jako v naší kuchyni bobkový list, ale jak jsem stihl poznat, tak se používají daleko častěji než bobkový list v naší kuchyni. Vítám vás na pepřové plantáži. Tady to všechno je pepř, ale nenechte se mýlit. Ten strom, to je v podstatě jenom takový nosič toho pepře, protože pepř je popínavá rostlina. Tady to jsou stonky toho pepře, tady ho vidíme dole. Obroste celý strom a ten plod jako takový vypadá takhle. Podívejte se, jsou to takovéhle hrozny. Pepře známe v podstatě tři druhy. Tady ten zelený, černý a bílý. Potom je ještě růžový, ale to je úplně jiná rostlina. Zelený je v podstatě nezralý, bílý je nezralý oloupan, no a černý je úplně zralý. Ptal jsem se, jak se loupe ten pepř, dozvěděl jsem se, že ty plody dají do pytle a potom je šlapou, jako mizelí.
Pepř je nejrozšířenější koření na světě, používáme ho samozřejmě hodně v naší kuchyni, no a v dávných dobách byl skoro dražší než zlato, takže podívejte se na tu krásu. Tady s tím zeleným pepřem se dá samozřejmě okamžitě vařit, připravíme si například skvělou pepřovou omáčku. Můžeme ho dávat i do nějakých restovaných jídel, do nudlí nebo do masa, protože nemá zdaleka tak agresivní chuť, jako by se mohlo zdát. Krásně šťavnatý. No a tímto končí náš speciál o asijském koření. Já myslím, že se shodneme na tom, že je to úplně něco jiného, když jsme na farmě, kde to koření roste, než kdybychom si to doma jenom vysypali z pytlíku do misky. Moc vám děkuji za pozornost a mějte se krásně. Chcete proniknout do tajů asijské kuchyně? Sledujte náš YouTube kanál, ať vám nic neunikne.